Ve Farming Simulatoru 22 platinové edici si budeme v obchodě moci zakoupit různé spreje s barvou, najdeme klasicky u nástrojů jako například motorovou pilu a poté si můžeme u jednotlivých stromů zvolit symbol, který zde využijeme. Najdeme zde 6 různých symbolů. Co konkrétně tyto symboly značí, se může v jednotlivých zemích lišit, nicméně v rámci Farming Simulatoru 22 je to myšleno následovně. Dvě vodorovné čáry nám značí trasu pro vývoz dřeva, druhý symbol, který by mohl připomínat lomeno, značí, že máme tento strom odstranit, pokácet, kruh nám značí stromy, které se kácet nemají. Vodorovná čára s šipkou nám značí, ve kterém místě se má daný strom pokácet. Lomeno s vykřičníkem nám značí mrtvé stromy. A nakonec tu máme křížek, který může mít jakékoliv další využití. Například, že se tento strom má pokácet a že by mohl být nebezpečný pro ostatní stromy. Díky tomuto si můžeme jednotlivé stromy označit a samozřejmě se tato funkce bude hodit také do multiplayeru. Jak se vám tato novinka líbí? Můžete napsat do komentářů a my se uvidíme u dalšího videjka.